Bučovické rybníčky tvoří vodní díla Křovačka 1, 2 a 3. Pro rybáře jsou tyto rybníky známy pod názvy revíru Křovačka 1, Cézava 3A Horní rybník a Cézava 3A Dolní rybník. V tomto roce se objevilo na vodní nádrži Křovačka 3A Dolní rybník prosakování vodního sloupce hrázy na východní straně. Majitel tohoto stavebního díla je město Bučovice. To pronajímá rybník místní organizaci Moravského rybářského svazu Slavkov u Brna. Co tato situace znamená pro majitele, tedy město Bučovice? Takže úvodem bych sdělil to, že v podstatě vodní nádrž Křovačka s označením Římská 3 je vodní dílo, na které se vztahuje v plném rozsahu vodní zákon číslo 254 z roku 2001 sbírky v platném znění. To, co na tomto vodním díle vzniklo, byla závada v průsaku hrázky, která vlastně tvoří jednu část odtokového příkopu. Po zjištění jsme zabezpečili za město posudek technicko-bezpečnostního dohledu, který konstatoval, že průsak vzniká velmi pravděpodobně netěsností hráze, která je způsobena nějakým už vlastně přestárlým kořenovým systémem původní stromové vegetace, která tvoří průsakové dráhy, a navíc se tam ještě projevuje narušení koruny hráze, vodní abrazí. Na základě tohoto zjištění město nechalo zpracovat projektovou dokumentaci, kde úpravy se z tohoto pohledu člení do 3 stavebních objektů. Zásadní je objekt číslo 1, to je oprava hráze, která bude provedena tak, že se zemním materiálem hráz dosype do úpravy a z návodního líce se opevní hydroizolační fólií, která bude zatížena dlažbou a kamennou rovnaninou proti rozmivu od působení vody. Další záležitosti, kterou město objednalo a má teda v projektové dokumentaci ošetřenou, je nový požerákový v podstatě výpustný objekt, který zabezpečí to, že vodní nádrž Křovačka 3 i vodní nádrž Křovačka 2 budou samostatně možné vypouštět. Dneska tyto dvě nádrže propojuje takový jako propojovací objekt o volné hladině, kde při této úpravě musí být vypuštěny v podstatě obě dvě vodní nádrže zaráz. Ten nátokový objekt tvoří stavební objekt číslo 3, bude taky upravený a bude upravený v tom smyslu, že bude zahraditelný z jedné nebo z druhé strany, takže při jakékoliv výhledové manipulaci na vodní nádrži dvojice nebo trojice, ta manipulace se může odehrávat naprosto individuálně a samostatně. K této situaci jsme vydali na základě projektu a žádosti města stavební povolení jako věcně a místně příslušný vodoprávní úřad. To stavební povolení nabylo právní moci 4. dubna, takže dnes podle něho se může zahájit stavba. Zahájení stavebních prací závisí na zajištění finančních prostředků a výběrovém řízení na dodavatele. Město se snaží sehnat dotaci, myslím si, od dotačního fondu přes ministerstvo zemědělství. Po dokončení stavebních prací bude k záležitosti ukončení vydán kolaudační souhlas. No a jako nedílnou součástí bude předložen nebo bude muset být předložen manipulační a provozní řád, protože toto dílo se po technické stránce drobnými úpravami doupraví takovým způsobem, že tu aktualizaci manipulační a provozní řád ke kolaudaci vyžaduje. Na bučovickém rybářském revíru se vyskytly problémy s prosakováním hráze. Co to znamená pro rybáře? No, pro nás je to asi vrázka na čele, protože pravděpodobně budeme muset vypustit
část rybníka, což by bylo ještě taková ta varianta, která by byla pro nás přijatelnější, lepší. To znamená, že by se vlastně tady ta menší část vypustila a celá obsádka by se dala jenom tady do toho větší části toho rybníka a po opravě by se vlastně to samovolně ty ryby tam zpátky dostaly. Toto by byla varianta, která pravděpodobně by se nám líbila. Pokud by se muselo vypustit celá nádrž, to znamená celá CZV 3A, tak by to znamenalo vlastně slovení celé tady té nádrže, přemístit někde obsádku, pravděpodobně domnívám se na křovačku. A tady by to vlastně znamenalo udělat prvotní zarybnění a bylo by to, chovalo by se to vlastně jak nový rybník nebo rybník po nějaké generálce. Takže toto by byla asi ta varianta, která by nám ty vrásky udělala trošku větší. A bude nějaká změna po opravě na rybnících? Tak to bude ta pro nás taková ta příjemnější, protože dneska vlastně tady ten malý rybníček je, dá se říct, mrtvá voda. Takže po opravě tady té hráze se tady vybuduje požerák, což bude věc, která asi tady měla být, tak kterou budeme rádi. A další důležitá věc je vlastně tady, jak je za mnou ta betonová roura, která propojuje tyto rybničky jenom metrovým vlastně pod vodou, tak to vlastně bude odstraněný, tam se udělá nějaký překop a dá se tam nějaký dluže nebo nějaký hradítko, aby se dalo tady do budoucnosti vlastně vypouštět jenom část rybníka, což vlastně v této době, kdyby bylo, tak jsme dneska se bavili jenom o té variantě, že by se vlastně vypustila jenom tady ta menší část toho rybníka, takže toto bude zase takový plus. Zatím není provoz na rybářských revírech omezen. Dojde-li však ke změnám z důvodu oprav, budou tyto včas oznámeny ve sdělovacích prostředcích města Bučovice i místní organizace Moravského rybářského svazu Slavkov u Brna.